nejvíc trápily a naštvaly lidi ty nelogičnosti v celém tom průběhu, kdy malé obchody, malá knihkupectví, malé galerie, všechno muselo být zavřeno. Stejný sortiment jste si nakoupil přes ulici v supermarketu. A bylo to pod hlavičkou, že vlastně tím zabráníme, aby bylo příliš mnoho kontaktů mezi lidmi. Ale ty malé obchody dokázaly zařídit to, aby tam chodili lidé, jako tam chodí teď v tom režimu, že majte na každých dveřích máte nápis do tohoto obchodu smí vstoupit jeden nebo dva, prosím, počkejte venku, ta obsluha si to hlídá. A podle mě byla chyba v tom, že všichni se zhoršilo to riziko, že všichni byli v uvozovkách nahnáni do těch supermarketů za tím sortimentem vším, který ostatní prodávat nemohli. A to byla podle mě tedy zásadní chyba. A myslím si, že není vysvětlitelné těm mladým, malým soukromým podnikatelům, proč takto tvrdě vláda na ně zaklekla.